Bytosti přírody. Osmá část. Vraťme se nyní ještě jednou dohor k velkým elfům. Jejich úlohou je radit bytostem jim podřízeným a také rozhodovat v případě rozdílných názorů. Přitom jde často o filozofické diskuse, ale také o praktické otázky a o řešení různých problémů. Není to ale tak, že k ním každý malý elf běží, když potřebuje radu. Přírodní bytosti se obracejí na nejbližší instanci ve své hierarchii, přičemž toto slovo nemá v jejich světě tu pochybnou příchuť, která na něm ulpěla ve světě lidí. Hierarchické uspořádání nezní našim uším právě přitažlivě a příliš se nesnáší s našimi demokratickými ideály. Říše přírodních bytostí je však skutečně uspořádána hierarchicky. Na rozdíl od lidských mocenských struktur, ale vyšší postavení zastávají ti, kdo mu odpovídají dosaženým stupněm vývoje, moudrostí a oddaností. Proti takové hierarchii v původním smyslu slova, tedy posvátnému vládnutí, by určitě ani lidé nic nenamítali. Takový ideál však musí zůstat pouze teoretickým sněním, poněvadž člověk všeobecně pošilhává po osobním prospěchu tam, kde se elf nezištně staví do služby. Když má tedy Déva problém se svým stromem, obrací se na lesní elfy, kteří pečují o příslušné území. Nemohou-li oni nalézt řešení, přednesou otázku na pravidelném setkání s velkými elfy. Těchto setkání se neúčastní všichni lesní elfové, nýbrž jen určení poslové. Vzpomeňme na vyprávění Solnohradského elfa o hluboké úctě průměrného elfa vůči velkým, k nímž by se neodvážil ani přiblížit. Tato úcta však nepramení z vyšší hodnosti, nýbrž z důstojnosti a ušlechtilosti bytostí na vyšším stupni. Pomni tedy člověče, ty, který tak rád poklekáš před titulem a vnější hodností. Něco jako já jsem prezident naprosto nemůže na elfa udělat dojem. On vnímá naše jemnohmotné bytí a ví, s kým má tu čest. Vybraní poslové z různých lesů jednoho území se združují do skupin po šesti až osmi a společně putují k velkým elfům. Doprovodíme je na jedno takové setkání a poslechněme si vyprávění jednoho z účastníků, jak je sdělil Gerardovi. Z každé skupiny jsou určeni jeden až dva mluvčí, kteří mají přednést otázky a prozby. Často jde o problémy, které souvisejí s onemocněním rostlin a stromů a dovedeme si představit, že dnes, kdy otázka umírání lesa proniká i ke sluchu zcela nezainteresovaných lidí, jsou lesní elfové čím dál častěji se svou takzvanou latinou u konce a hledají radu a pomoc. V konkrétních případech pak žádají moudré, o konečné rozhodnutí mezi dvěma rozdílnými stanovisky. Když zachvívání v lese není dobré nebo stromy onemocní, obvykle proti tomu lesní elfové nasadí jiné zachvívání. Stává se pak, že se jejich názory na pomoc různí. A přesně tak tomu bylo i v tomto případě. Když přitom hovořím o barevném zachvívání, nepředstavujte si prosím tyto barvy jako nějaké barevné sklo nebo hutný nátěr. Jde spíše o něžné, jemné tóny barev, které jsou výrazem určitého druhu energie. A nyní ke snažné prozbělesních elfů, kterou přednesli třem velkým. V jejich lese se projevila choroba šedivým zachvíváním. Jedna skupina proti ní nasadila červeň. Nejprve se zdálo, že se stav zlepšil, pak se ale vše zvrátilo v černou. Druhá skupina mínila, že by byla lepší zeleň, červená energie prý stromy přetížila, takže se zhroutily. Pracovala tedy se zeleným zachvíváním. Šeď se sice zlepšila jen mírně, ale aspoň nedošlo ke kolapsu které metodě dát tedy přednost? Tři velcí elfové nejprve vyslali k oběma skupinám záchvěvě lásky a harmonie. Jejich mluvčí pak řekl, že obě skupiny mají v zásadě pravdu, neboť obě řešení jsou možná. S červeným zachvíváním by měly být opatrnější, nemělo být tak silné. Skupina ale není vina, protože nemohla výsledek předvídat. Také zelené zachvívání je v pořádku, ale ani jedno z obou v zachvívání nespůsobí žádný zázrak a problém ze světa neodstraní. Lesní elfové byli proto požádáni, aby hledali jiná řešení a prováděli pokusy. Výsledek shromáždění byl smutný, elfové stáli a dosud stojí bezradně před těžkostmi, kterými dnes trpí les, v důsledku znečištění ovzduší a kyselých dešťů mohou jen provádět pokusy. Dokonce i bohaté vědění velkých elfů stojí na téměř ztraceném postu o lese a životním prostředí jako celku, nám řekli. Změny způsobené lidmi jsou tak závažné, že my v jemnohmotnosti je už nedokážeme vyrovnat. Když přijde na jejich území takzvaný jedovatý mrak, jak jej nazval jeden z elfů, je to pro ně katastrofa. Vidí emise v krajině jako křiklavé neonové barvy, snaží se pak vytvořit zachvívání, které by pohromu zadrželo nebo rychle odvedlo z jejich území, natrvalo je však odstranit nedokáží. Jsou to žíraviny, proti kterým nemohou nic udělat. Úkolem prastarých moudrých elfů nemůže být likvidace průmyslového smetí a odpadů našeho blahobytu. To musíme obstarat my sami. Snad to povzbudí naše úsilí, uvědomíme-li si, že námi způsobené znečištění vzduchu, vody a země neohrožuje jen nás a náš životní prostor, nýbrž také ty jemnohmotné bytosti, které se až dodnes obdivuhodným způsobem starali o rozkvět, růst, zralost, krásu a harmonii oděvu matky země. Nyní bych si ráda zachovala jako ti elfové hor, kteří nás po vážném rozhovoru o své situaci nenechali odejít zarmoucené. Aby tedy milí čtenáři neopustili tuto kapitolu o velkých elfech deprimování, následuje ještě jeden pozitivní příběh na toto téma. Když si dopřejeme prázdniny na naší zahradě, doprovází mě vždy množství mých milých přátel, totiž křišťálů a drahokamů. Mají svá oblíbená místa pod lipou, pod rozkvetlými keři i jinde na zahradě, kde načerpají sílu a přinesou svým zachvíváním radost rostlinám a jejich bytostem od chryzoprasu, zářícího světle zeleného kamene ze skupiny křemenů, jsem se dozvěděla, že nás spojuje s vyšším zachvíváním říše přírody. Jednou jsem si ho tedy nechala u sebe i v noci, chtěla jsem jeho prostřednictvím navázat užší spojení s elfy. Před usnutím jsem se na ně obrátila, poprosila je o pozornost a eventuální noční setkání a poslala jsem jim všem svou lásku. Příštího rána jsem si nedokázala na nic vzpomenout a po ranním pozdravu ke všem elfím přátelům jsem se začala věnovat běžné denní činnosti. U snídaně mi Gerard řekl, podívej se k dívence. Raní dobu zrovna nemiluji, jsem ráda, když vůbec nějak otevřu oči a vím, kdo přibližně jsem. Soustředila jsem se tedy a obrátila pohled k rýpě. Co jsem tam uviděla, mi vyrazilo dech. Elfové. Tři ženy a dva muži postavou srovnatelní s lesními elfy. Jeden z nich seděl na louce a povídal si s naší lipovou dívenkou. Ostatní stáli kolem stromu a dívali se směrem k nám. Bylo to k nevíře. Elfové, kteří se jinak osídleným územím vyhýbají, navštívili naši zahradu. I když máme kolem dokola hodně volného prostoru, jsme obklopeni loukami a poli, nikdy bychom takové hosty nečekali. A zrovna dnes. Po té záležitosti s chryzoprasem, co se asi dnes v noci událo, na co jsem si nedokázala vzpomenout. Když elf sedící v trávě vstal, ukázalo se, že je větší a silnější než ostatní a téměř tak velký jako elfové hor. Měl pěkný, něžný obličej, modré oči, světle vlnité vlasy a na čele srpek měsíce. Ostatní elfové během dne zahradu opustili, tento se však večer usadil pohodlně na louce a živě se bavil s naší lipovou dévou. Příštího rána zmizel také. Nezůstalo však jen u této jediné návštěvy, následující léto jsem seděla na zahradě zaměstnána psaním nové přednášky, když tu najednou přitáhla mou pozornost silná koncentrace energie, vzdálená asi pět metrů ode mě. Zvedla jsem hlavu a rázem jsem se ocitla v té nejradostnější náladě. Uprostřed kvetoucí louky stál elf a usmíval se na mne. Byl větší a statnější než elfové lesa, ale přeci jen jiný než elfové hor. Na sobě měl dlouhý zelený oděv s jemným zlatým zdobením na límci, rukávech i lemu a na nohou úzké látkové boty, stejně zelené jako oděv. Světle vlnité vlasy a zářící modré oči to byl přece elf z loňského roku. S úsměvem přikývil. Na čele tentokrát neměl měsíční srpek, nýbrž oválný kámen, přidržovaný čelenkou. Srpek měsíce byl jeho energetickým znamením stejně jako různé hvězdy u elfů hor. Kámen byl však jemnohmotný. Hned jsem nechala práce a ponořila se do zázračného zachvívání elfa. Dlouho jsme hovořili o duchovních i osobních tématech a nakonec mi elf navrhl, abych o nich začala psát knihu, že mi mnoho bytostí přírody svým vyprávěním pomůže. Nemálo jsem nad tím prohlášením úžasla, ale ukázalo se víc než pravdivé. Elf, kterého bych ráda s jeho souhlasem nazvala Anédor, se se mnou rozloučil a oznámil, že přijde příští den znovu. Potom zašel ještě k naší lipové dévě a chvíli s ní hovořil, bylo milé pozorovat, jak dévové ostatních keřů a stromů v zahradě pozorně naslouchají a obzvláště nápadná byla jejich radostná nálada. Ani jindy nejsou dětmi smutku, ale nyní vyzařovali opravdové slavnostní naladění. Od té chvíle přicházel Anédor znovu a znovu, zůstával celé dny a většinu času prodléval u lípy. Jednou jsem žertem řekla Gerardovi: Ti dva se mi stávají pomalu podezřelí, jsou stále spolu. Anédor se s úsměvem obrátil a vysvětlil nám, že on Dévu učí. Ovládli jsme se, abychom neřekli: Ach tak, takhle tomu tedy elfové říkají. Jeho návštěvy byly tak časté, že už zde málem bydlel. Příležitostně přiváděl i své přátele a já jsem jen žasla nad tím, jak zde posílili zachvívání. Máme sice, jak jsem se už zmínila, kolem dokola hodně volného prostoru, ale je tu silnice dosti rušná a proto i hlučná a konec konců ani vyzařování lidí není elfům, jak známo, právě příjemné. Jednoho dne jsem se na to zeptala Anédora. Jeho odpověď zněla. Láska, kterou zde nalézáme, je silnější než všechno ostatní. Krásný návod, jak můžeme ulehčit elfům jejich dnes tak nelehké bytí. Láskou, největší hybnou silou, jaká nám byla dána. Kdo miluje v pravdě, v lásce žije. Bude proměněn a může proměnit své okolí. Usilujeme-li o tuto nezištnou, vyzařující lásku a směrujeme ji k bytostem přírody, můžeme ovlivnit více, než nám dovolí tušit naše představivost. Síla lásky může zušlechtit, prosvětlit a transformovat zachvívání. A snad je to právě tvoje láska. Kterou určitá elfí bytost potřebuje, aby mohla působit v problematickém okolí tak, jak to odpovídá jejímu poslání. Nepotřebuješ tuto bytost ani znát. Vysílej jednoduše z celého svého srdce lásku a ona si již sama najde správnou cestu.